Jsem velmi rád, že se nám podařilo vyčerpat veškeré evropské peníze, a to již 23. prosince minulého roku. Zatím to vypadá, že jsme jediný operační program, nicméně zdá se, že snad by mohli někteří kolegové se také dopracovat k úplnému vyčerpání veškerých evropských peněz, protože je samozřejmě nemilé, pokud se v některých případech ty peníze vrací. Chtěl bych na tomto místě velmi poděkovat pracovníkům ministerstva průmyslu a obchodu, kteří se tím zabývali. Jejich čele je tady pan náměstek Tomáš Novotný, a kteří velmi intenzivně pracovali na realizaci těch projektů. Jedním z těch tajemství toho úspěchu je, že byli aktivní, asertivní a pravidelně obvolávali a ověřovali stav projektu. Nenechali to na tom, že ten, který partner potom zjistí, že to nemá vykázané, že to nemá dokončené, jak se stalo v některých jiných případech. Chtěl bych také rovněž poděkovat pracovníkům CzechInvestu. Je to divize CzechInvestu pod vedením pana Vymětala, která se též zabývá evropskými fondy. Těch lidí je docela hodně a tato divize podle zákona, který leží ve sněmovně, se stane samostatnou agenturou pro další období.